Zápas o světové prvenství se během studené války Sovětský svaz šachům dominoval. Na druhé straně Atlantiku však žil hráč, který Sovětům dělal starosti. Odehrával na všech frontách. Kissinger zavolal Fischerovi a řekl mu: chceme, abyste šel bojovat za Ameriku. Turnaj najednou dostal velký politický rozměr. Ještě před samým začátkem byl turnaj označen za zápas století. Studená válka na šachovnici. Ve čtvrtek ve 20 hodin na CS History.